Čau, zdraví vás, Rojsmeky při dnešním dílu SimCity. Ano, je tu znovu SimCity, epické SimCity, hrajem SimCity. Poslední díl byl velmi podělaný a podělal jsem to. Nebudu to svádět na nikoho jiného, protože jsem neudělal. Samozřejmě musím začít odsud, pak sem a pak sem, že jo. Nemůžu hnedka odsud a pak sem. Já totiž musím nejdřív vydělávat 52 tisíc, aby tohle to fungovalo, takže nejdřív musím postavit hazardní hernu, jak to bude fungovat. A já koukám, že tady je úplně masivní profit. No. Starostův dům, žádá o polovní stavby schválena. Tak postavíme starostův dům, i když nevím, kam úplně ho chci no možná, že ho můžeme dát zkrátka někam semhle třeba. Semhle třeba. To je starosto. Myslím, že pak bude ještě moc tady tu starostou vilu, ale tady se lidi bouří. To je prostě důvod příliš vysoká kriminalita. To je vysoká, ok. No nic, tu máte tady to velký. Jesus. Už máme 104 tisíc. To jde celkem do plusu, koukám. No. Čeká se kouknu na daně. Tady. Nepíše mi to, že by to byly vysoké daně, protože jsem zvýšil na 11%. A teď jsem dostal dárek 50 tisíc, to je dobrý, lepší než milion, abych se tím zase nezabil sám sebe. Takže co budeme chtít? A ani nevím, co budeme chtít. Já pravděpodobně, jak vidím, všechno je v pořádku. Voda trošku pokulhává, tak se podívám na ty. Jestli to náhodou... tady kupuju vodu. A koupím i ten odvoz. Tak. A co určitě bychom mohli udělat, i když to bude turistické město, tak stejně by se mi líbilo recyklační centrum, protože co jsem viděl u, jestli znáte Sipse z Zcastu, tak on si to postavil. Udělal se k tomuto, jakoby to trade... tady. Obchodní depo. A no, úplně to stojí. A vydělává na tom neskutečně těžký prachy. Já sice jako nechci být úplně takhle, ale abych tady mohl teoronomicky snížit daně. Tak. Dobrý, a furt jsme v profitu celkem hodně. Lidi budou hodnější, šťastnější, všechno. Co my teďka musíme udělat, což je celkem podstatné, tak potřebujeme vylepšit silnice, aby se zvýšila jakoby ta densita. Takže jdem vylepšovat. Tady už to je. Tady už to tak je. Tady to je. Je. Tak, vylepšíme to tady všechno. Tak. Hop. To už je. Ježíš, kam jsem... What the fuck. To je, tohle není. Sakra se to smaglo, já se trošičku přišoupnu blíž. Tak, perfekto. Ohrožuje místní město. Dobrý, já místní město. Super. Trošičku nákladnější operace, ale... určitě se vyplatí, protože oni ty budovy nemůžou jakoby růst jejich densita, nebo ten, tedy hustota, dokud nemají jakoby tady to pořádně vylepšený. A teďka mám prachy, tak to utratím za lepší silnice. A tady už jsem to dokonce začal dělat. Tady nahoře, tak už jsem začal dělat tu střední, jakoby na tu nejnižší. Nebo v vozovkách nejnižší. Tak tady to je. Jestli jsem na něco zapomněl, tak se omlouvám. Ale už vidíte, jak se tady vylepšuje, parádička. To je to celkem nákladný. No ale... ježiš, já jsem to snížil. Dobrý, no. Tak, to už je. Toto fuck. The hell. To je nějaká díra, nebo to fuck. I don't understand. Ježiš, ty letadla jsou fakt otravný, jako, ale příšerně. Tak to už by mělo být snad všechno, myslím.
Jestli ne, tak mě když tak vyhejtěte. Tak, no, to už je snad všechno. A tady máme problém s odpadní vodou, super. Co je tady, průtok? Jo, tady už to nemám kam dávat, super, why not? Takže budeme muset přistoupit k drastické metodě čističku odpadních vod. A to určitě nedám sem. To dám někam takhle sem spíš. Možná takhle sem, aby to všechno šlo pryč odsaď. Tak. Máme sem čističku. Koupíme. No, uvidíme. Jo, tady to paráda. Tohle si to můžeme vypnout. A mělo by to stačit. Jak problémy se... Proboha, proč? Ukaž. No, teď už to teče pryč, ne? No, bych řekl. Tak. A furt jsme krásně v plusu. Voda... shit. Vodárenská stanice. Že bychom postavili vodárenskou stanici. Protože ono nám to zase brzo dojde. Tak a já budu potřebovat ale se dostat nějaký zásobě vody a... To je zlý. Tady moc vody není. To je špatný. 53, 54, tady je nejvíc, ale mě se to nechce dělat, protože to bude zase jakoby snižovat tu těm lidem jejich pohodlíčko. Takže, počkej, nakoupíme vodu od sousedů, pokud to půjde. A to už kupuju mi tohle. Aha, ono to stojí nula, tak to asi nebude nic fungovat moc. A elektřinu už taky jdu do minusu, proč ne? Voda je ale v pohodě, protože já od nich jakoby dostávám tolik vody, aby mi to stačilo, ne víc. Ale co se tady tvoří? Nakupujete vodu, jo, paráda. Tak, tohle jsou se... Nakupujte všech... Napojte všechny budovy na vodní síť. To fakt? Ale a to je, prázdný dům, dahel. Tak počkej, já jsem tady všiml, že to jsou nějaký... Já jsem se nekoukl, proč... Nejedno. Celkem... Hasiči, kde jsou hasiči? Kde jsou hasiči? Tak když... Když už tak na tím... Hele, hello. Nakupujete? Jo. Aby jsme mohli... Ale tady už se nám to rýsuje. Nízko rozpočtový budovy je paneláky prostě, no. Umrtí za den. Tady se nemají lidi na co stěžovat. Zločiny spáchané za den. Tak a já myslím, že můžeme udělat hazard. Udělat tady ten jednoduchý hazard. Je jednoduchý, v uvozovkách jednoduchý, on moc jednoduchý není. Nikam. Sem. Jop. A uděláme tohle. Ne. Teatrální poutač. Epický. Zvyšuje 160, 360, nízkostřední, to je asi jedno, který tam dám. Tady se mi líbí nejvíc. Tady ten tak nějak vyjadřuje to, co si myslím. Tak, no, to by mělo být dobrý. Takže my chceme udělat... Můžu jenom 4, takže... Ještě budu chtít mincové automaty. Budu chtít mincové automaty, stoly na blackjack, a tady to není úplně nutný. A levné pokoje. A nahoru dáme pěkné pokoje. Tak. Tohle tady úplně na prd, ale co se dá dělat. Takže vysoký zájem... Do vašeho města by chtěli přijet další turisté, avšak současný dopravní systém nedokáže takový zápřeh zvládnout. Přejděte nebo rozšiřte možnosti hromadné dopravy. OK. Co je tady? Na ulicích není bezpečné, potřebujeme další policisty. I'll do it! Tak, moment. Kde je té policejní stanice, prosím? Tady? Tady. Jo. The fuck?
the fuck. Pokud si myslíte, že to není bezpečné, no tak mě to nic nestane, úplně v klídku. Ale tady, já tu mám tu helikoptéru, 750, oh my god. Tak jako myslím, že teďka už by to mělo být dostatečný, jako. Jesus, man, Jesus. Tak, já myslím, že než něco schoří, tak radši přidám ještě jednu takhle tohle, tu stanici. Tak, a... koupíme jednu tuhle. Tak, ať to máme trošičku pokrytější. A... teď se budeme jenom kochat nad tím, co nám přinese tady hazard. Vysoký zájem turistů, dnešní zisk nic moc. Zatím jdeme jenom do mínusu. Prodělává. Tady. Autobusy mám tady to autobusový depo. Jeden autobusový depo. Nemám autobusový depo. Že ne? Asi ne. Tady je autobus, ale nevidím tady to autobusový terminál, vidím jenom tady depo autobusové kivadlové dopravy. No tak koupíme i tady ten velký, no. Hold, co se dá dělat. Kam to dám? Myslím, že tohle by mělo být nějak semhle. A tak přidáme se určitě ceduly, to je podstatná věc. Tak. A koupíme jeden takhle. Tak, já teda nevím, já mám pocit, že tady mám fakt jenom tyhle. Mám jenom tady jeden, no. Zaznamenejte zatčený, jo. Hello. Tak, teď už to moc nerozšířím. Dobrý, už je to v pohodě. Tak, protože máme letadla, autobusy a ještě vlaky. Nevím, jestli je město, který by dokázal mít ještě navíc ty lodě. A pak ještě ty Maglev Station, nevím, co to je, nadzemka, nebo takový to moderní, myslím, že tady to je, tady tento má, myslím. Že tam tak jakoby jezdí, tady to je právě v tom datadisku. Že tam v podstatě jezdí takový ty, no, takový věci, prostě tam jezdí zpátky. To si když tak koupím někdy v budoucnu. Hledám po internetu, co dělat v případě požáru, dneska je to nějaké pomalé připojení. Jeez, man. Nevím, požáry nikdo si nestěžuje, ale přitom si stěžuje. The fuck? Počkej, kouknu se. Jestli stíhá tady 43 minut, no to je pěkný. Tramvaje. Tady to mám pěkně pokrytý. Mohlo by to být líp. Tak jo. Jo takhle, no tak to bych asi mohl trošičku přidat. Ale tady jsem ani neudělal ceduly, dokonce v tom zápřehu. Tak, na 3000, pohodu. Přidáme dvě. Vlaky. Pohodička, vlaky jezdí, 15 minutek. Dobrý, lodě tu nemám. 80 cestujících. Fuck you. Tohle taky, na tohle si musím nechat místo. Abych mohl potom prodávat i ty... Čekaj, se podívám, když to postavím tady, jo, tak tam ještě místo bude. No, 80 cestujících za den, to je velký prd. Tak skouknu se schválně na ty. Vysoký zájem turistů už zase. Dnešní zisk 7000, včerejší zisk 350. Tady potom budeme potřebovat ústředí hazardu, to je kde? Tady. 37 000, to není špatný. Horší by bylo potom se našetřit na tady to psychopatický. A tak. Co bych mohl přidat? Tak nějakou atrakci možná těm lidem jen tak random, aby sem chodili turisti. Nějakou takovou trošičku future, tohle určitě, no, tak to je jasný, tohle. A nevím, kam to úplně dám, ale mohl bych snad něco vymyslet. Že bych to dal, tohle nechápu, to je nějaký rozbitý zase. Tak, postavíme sem nějaký ten. O tom přemýšlím ještě, že bychom poslali, a já určitě nebudu stavět tenhle. Asi budu chtít rovnou sportovní, když, nevím, no. Těžko říct. A pak samozřejmě nějakou pamětihodnost. Schválně, je tu nějaká česká pamětihodnost. Štuckolmská radnice.
Budova opery v Sydney. Tokijská věž. Varšava. Washington. Vysleč ne. Věřu, že tady asi nebude budova opery. Šikmá věž v Pize. Calder Dome. To asi nebude v České republice. Divadlo Globe Theatre. Taky určitě ne. Tady asi není nic úplně jako že z České republiky. Třeba nevím. Svatováclavská. No já kecám blbosti. No prostě katedrála svatého Víta. No. Zvyšuje středně bohatých. Je tu nějaká vysoce. Středně bohatých a středně příjmový maximální návštěvnost, maximální zisk. 150 tisíc. To je dost. Jak se vede hazard? Potřebuji fungující ústřední hazardu. On totiž, to ono tam chvilku bylo a pak tam zase chvilku nebylo, že jo? A to je problém, samozřejmě. Tak, co je tady? Osápnigy. Zkrátka nebudeš plná pravit. If you want, man, I don't give a shit. Aspoň, že to je zadarmo. Tak, dobrý. Oh shit. Co je? Proč? Čekaj, na to se podíváme. Tady a... No tady. Jo, aha. Já jsem to totiž tady vymezil, tak je to horší. Tak já jim to trošičku nějak vylepším. Jak jsou středně. Že bych jim dal... Tohle. To je snad trošičku... Tak, dobrý. Tak jsme v plusu 7000. Jsme v zisku. Dobrý. Je tady něco k pozoru? Ne, dobrý, paráda. Vede se nám fajn, máme těžký money. Co je tady za problém? Musím odmítat některé. Jeez, man. Tak. O, tady je velká čekací doba. Předáme jich sem ještě pár. To by mohlo stačit. A tady? Fuck off. 34 minut, tak přidáme. Takhle ještě jeden. Tak, to by mohlo stačit, snad, doufám. Co je tady, nakup, napojíte, blbost, zazměníte mi minut na 18 míku, skoro. Lodě, vlaky, tramvaje, já to tady nemám úplně celý pokrytý, tady dokonce to nemám ani pokrytý, the fuck. Jsem teda, no tady dokonce to ani není pokrytý. Tady to pokryju ještě, ale tisícovka parádička. Tak a už mi zbývá jenom tady jeden. Nakupujeme, pojďte všechny. To je blbost, odlar. A, no já myslím, že by to pro tuto epizodu zatím stačilo. V příští možná bychom mohli postavit nějakou památku, nebo jestli už to půjde, já se podívám. Probíhá loupež, Ver. Chalkins. 30. To mi chcete říct, že já to budu mít těsně na 35 tisíc. Udělejte 52 tisíc z hazardu za den, zatím 46. Za den. Kill yourself. To bychom museli poslat další tady ten jenom hernu a to je úplně o ničem. Přemýšlím, že udělám jenom nějakou lehkou takovou, jakoby... To je prd. Šikmá věž, to je sice všechno hezký, ale mně se to nějak úplně nechce. No nevermind, já myslím, že tohle se pro dnešní díl bohatě stačilo. A já doufám... Co to je? Počkej. Hej, starost, myslím, že něco jsou měli něco impozantnějšího. Ustav to velkou sysku stanici u Košmeregu. Tak jo, udělám to. Co je tady? No, třeba. Takže, já myslím, že tohle to pro dnešní díl tak akorát stačilo. Ježišmar, já už se chci rozloučit lidi. Počet je vysoký. Co je tady?
nic bych řekl, už nechci na nic odpovídat. Takže čau, uvidíme se při dalším díle a ahoj.